Chtěl bych vám ukázat novinku v podlahových krytinách, King Floor Lock. Pozor, není to reklama, že si uvaříte kávu slovem blesk nebo z opraného trika praním uděláte nové. Ale je to podlaha, která předčí vaše představy o kvalitě a životnosti. Je to podlaha, kde nemusíte řešit přehnané nároky na rovinost. Dále, jak uvidíte, se tato podlaha vypořádá s vlhkostí a s teplotními rozdíly. Ještě pozor, King Floor Lock si prosím nepleťte s podobnýma krytinama. Tyto vlastnosti, co uvidíte, nemají žádné obdobné vinylové zámkované dílce, pouze King Floor Lock, jednička na trhu v této kategorii. Abyste si nemysleli, že tady vyprávím nějaké pohádky, tak se podívejte na tyto skvělé vlastnosti. Nechce se vám uklízet ten týžden po oslavě? Nevadí. Jak vidíte, podlaha s tím nemá žádný problém. Také máte děti, co doma něco pořád kutí? Nebo vám padá něco na zem? Docela odolná podlaha, co říkáte? Tak teď jeden test na nasákavost podlahového dílce. Uvidíte, že za 12 hodin ve vodě vlastně tento dílec nenabral do sebe žádnou vodu. Takže tato krytina se vypořádá s nečekanými haváriemi vody. Dále chci připomenout, že se jedná o podlahové dílce King Floor Lock. Máte chatu, chalupu, kde v zimě netopíte? Není problém. -12. Spoje stále drží. A naopak, špatně seřízené podlahové topení nebo velké francouzské okna a zapomenuté zatažené žaluzie v létě vám zvyšují teplotu na podlahové krytině. King Floor Lock s tím nemá žádný problém. To byla malá ukázka toho, proč King Floor Lock je jednička na trhu a proč ho musíte mít doma.